ahoj ty lidi a jdeme si zahrát Brawl Stars, jdeme od 2 pušnout tyhle ty brawlery na 20. rank, pozdrav. Čau lidičky, doufám, že se vám tohle video bude líbit. No já taky doufám. Jsi připravený, Ondro? Jo, jsem. Myslím si, že to bude extrémní. Co to má Safin? Tam je Dynamite, jdu na něj. Hej, mi to chodilo samo dopředu, A pojď, zabij toho bula, ne, nezabijej ho. Zdrhej. Nice. Musíme jít zabíjet, protože to bude opravdu extrémní. Mi se to úplně laguje. Mě též, je to... Okay. Au. On tu dá 100 pro ulty. Jo no. Já taky na něj dám 100 pro ulty. Jo, on dá pak... Víš, že tam je vedle něho Crow? Inteligente? Není. Já chodím do zóny. Hele, Běž. myslíš si, že to zvládnem? Zkus to. Já nevím, ale kdo tam všechno je, že jo? Aha, ten Dynamite je tam. Můžeš. Pojď, zabij ho, zabije teda. Jo, to bylo dobrý play. On ti dá gadget. Kámo, proč si do ní šel? Já nevím, protože jsem věděl, že ho zabiju. No to je jedno, nevadí. Lidi, myslím si, že jsme dohráli první hru a je hodně úspěšná. Matyáš je online. To nevadí, s tím dneska nebudeme hrát lidi. Že, Ondro? Jo. OK, sice jsme nevadí. A lidi, myslíte si, že dáme 100 odběratelů? Jo, dáme, určitě. Ty mi pomáháš s tímhle kanálem, takže jo, dáme. Jo, pomáhám. Mně se to extrémně laguje, já jsem začal chodit nějak pomalu. Zvládáš to tam? Jo, zvládám, i když mám 900 HP nebo kolik. Ne, nezvládám. Nevadí. Já nevím, jestli mám zdrhat, nebo jestli... No? Dobře ty. Kam, já jsem ten mobil malem rozbil, to tam... Hej, lidičky, jestli jste to slyšeli, tak můžete napsat koment. Jo, já s tebou telefonuji, takže jsem to slyšel. OK, dám boost. To se mi teď hodí. Jako já tu jsem v pasti, já půjdu tady na druhou stranu. No já taky. Ne. Ty nemáš gadget? Jo, mám gadgetu, ale nevadí, no, tak chybičky se stává, no. Lidi, jestli si mě chce... Já mám poslední star drop. První star drop jsem měl rare. Super rare teda. A co mi padne? OK, token doublery.
Rare, super rare. Mythic! Hej, kámo, Mythic! Jo? Hej, kámo, na Blavlery. Nevadí. Tak Kámo, měl jsem Mythic Star Drop a tak blbě věc mi padnou. jo no. Lidi, koho máme příště pušovat, můžete napsat, můžete dát koment a jestli, no to je jedno prostě, Ondro si připraví na tuhle extrémní hru. Já si pak dám možná Pírla. OK, ale ten je na 20. ranku přece. Jo, vlastně. A nebo vlastně to je video, že o tom, že já pušuju 20. rank, ne? Jako, no... OK, Nemám se co dej si pak teda toho píla, jestli chceš, jo? A my jsme říkali, že oba dva je pušnám. A jo, vlastně, OK, tak si nech toho. Ty vole. Chcípám.